Dobrý podvečer. Jsem velice rád, že jste dorazili v takovém hojném počtu. Doufám, že vám budu říkat aspoň něco nového, protože vím, že tady v Kisku jste nabití informacemi všichni. Tady jsou moje kontaktní údaje, můžete mě kontaktovat na Twitteru i na e-mailu beseda@svs.cz. Jenom se když tak neděste, kdybyste posílali informace dneska, tak máme možná vyplý server, jo, zrovna, ale jinak by to mělo dorazit. Jinak ještě působím v České asociaci distančního univerzitního vzdělávání, která má zkrátku ČADUV, kde najdete taky zajímavé informace, které se týkají digitálního vzdělávání. A na začátek bych si vás dovolil vlastně pozvat na dvě akce, které děláme. Ta první akce, kterou děláme společně právě s ČADUVem a Centrem celoživotního vzdělávání Západočeské univerzity, navazuje na, možná už jste slyšeli o konferenci 100 let českého vysokého školství, která se konala v Národní technické knihovně v listopadu, 1. listopadu. A my jsme se v centru rozhodli, že byla by škoda témata, která tam zazněla, nechat spát. A proto jsme se rozhodli dělat semináře, které se budou týkat konkrétních tématů. Například první seminář jsme měli 5. března, také v Plzni, a týkal se trendů v digitálním vzdělávání. Na našem Facebooku Centra pro studium vysokého školství můžete najít i záznamy z přednášek. A druhou akcí, kterou budeme konat, která bude navazovat na ty trendy v digitálním vzdělávání, budou tentokrát trendy v oblasti celoživotního vzdělávání, o kterém já budu dneska také mluvit. Bude to v Plzni 27.5., tak si pište do diáře, od 10 do 16, účast je zdarma. Tady máte vlastně celý program, když se rozklikneme. Já vám pro tu prezentaci dám k dispozici, nebo pošlu paní tady kolegům, aby vám ji předali. A budeme mít velice zajímavé hosta ze Španělska, přijede Mari Caldeiro Pedreira, která vlastně bude ukazat, jakým způsobem probíhá digitální vzdělávání nejenom ve Španělsku, ale i v Jižní Americe, kde ona strávila posledních několik let. A Mari Carmeno je velice příjemná paní, takže to je první pozvánka. Druhá pozvánka je už na konferenci DISCO. Já jsem tady zapomněl dát webové stránky. K webové stránky konference DISCO vám hned ukážu. Konference DISCO má velice jednoduché webové stránky, kde najdete veškeré informace o konferenci. Máme taky Facebook. Je to diskonference. Aha, diskon. Jo, tady mi chybí tečka. Vteřinku. Tak. diskonference.eu, máme to i v češtině, ale... A najdete tady i sborníky z minulých let, kde přispívali i někteří vaši kolegové z tady z Kisku. Já myslím, že na Michal Černý je každoročním účastníkem této konference. Tentokrát bude naším keynote speakerem pan profesor Maurizio Gentile z Itálie, který bude, kde jste teďka nedávno byli, ale asi tohle pána jste nepotkali. A on bude mluvit o tom, jak se video vlastně dá používat v tréninku vzdělávání učitelů. To si myslím, že by mohlo být zajímavé. Další keynote speakery vyjednáváme. Tak. Důležité si zapamatovat datum. Je to 20. až 21. 6. čtvrtek, pátek. Možná bude i loď. To uvidíme ještě. Takové překvapení. A možná a zajímavé pro vás bude, že budeme připravovat workshopy, které asi v průběhu května zveřejníme z Microsoftu. Posledně se to týkalo také jedné věci, o které budou hovořit, a to zná o smíšené realitě. Plus mám slíbený workshop od kolegyně z Ukrajiny, který se týká, a to by vás mohlo zajímat, to se týká vlastně mediální gramotnosti, jak vyhledávat obrázky, aby než byste porušili autorská práva. To si myslím, že bude zajímavé. Tak. Kdybyste měli jakoukoliv otázku během mé přednášky, neváhejte se zeptat. Jo? A abych vás navnadil a udrželi jste pozornost, tak dávejte pozor, protože na závěr si uděláme takový test. Já vím, že studenti strašně milují testy, ale tenhle ten test by nemusel být zas tak nezábavný. Kahoot předpokládám znáte, nebo kdo zná Kahoot? Ruku nahoru.
No, tak vidím půlka třídy, tak dobrý, která nezná, jak se ho aspoň vyzkouší. A mám pro vás takovou malou odměnu, tady Andragogiku v praxi, předposlední číslo, kde jsou také zajímavé inspirativní věci. Tak. A jo, a ještě moje otázka. Tak, a teď se už teda dostávám k té vlastně celé přednášce. A moje vlastně první otázka je, koukáme, když jste poměrně mladí, cítíte se jako digitální domorodci? Kdo ano, ať zvedne ruku, kdo je digitální domorodec? Já dva. Dobrý. Tak se na to podívám, jak to s tím digitálním domorodci je. Asi znáte slavný článek Marka Prenského z roku 2001, kde rozdělil společnost na Digital Natives, což by měla být vlastně vaše mladší generace, a Digital Immigrant, což jsou ty starší, kteří do toho prostoru přicházejí. Já jsem se zabýval ještě ve své disertační práci vlastně studiem online prostoru, online světů. A byl to online český online svět Damokles, který pořád funguje, není tak jako úplně dokonalý jako Second Life. Ale narazil jsem na knížku amerického antropologa Tima Bolstorfa z roku 2008, která se jmenuje Coming of Age in Second Life, což je parafráze na Margaret Meadovou. A ten zkoumal právě tenhle ten virtuální svět Second Life, předpokládám, znáte všichni. Jo? Ne? Avatary a podobné světy. Tak on tam měl svého avatara, prostřednictvím toho avatara zkoumal tenhle ten svět. A Tim Bolstorf říká, že vlastně v Second Lifeu a v online světě neexistují žádní domorodci, jo? Protože nikdo se tam vlastně přímo nenarodil. Všichni tam přicházíme. Jo? Takže tady vlastně narušuje toho Prenského tezi. My se na to můžeme podívat ještě blíž. A tady je takový krásný, řekněme, graf, který nám ukazuje, že 83% milionálů chodí spát se svým telefonem. Kdo chodí spát se svým telefonem? No, vidím, hodně. A předpokládám, že pro některé možná bude váš telefon bližší přítel, že jo? Bližší přítel než vaše přítelkyně nebo váš přítel, jo? Že možná s ním máte častější intimní kontakt v podstatě. Jo? Asi z vaše přítelkyně s váma nechodí na toaletu, že jo? Předpokládám a podobně. Ale ano, 83% možná s tím chodí spát, ale ukazuje se, že stejně 58% z těchto mileniálů vlastně neumí ty digitální technologie ovládat, mají nějaké problémy. Takže vlastně nebudou takový digitální domorodci. Tak a já se dneska budu zabývat trendy podle zprávy New Media Consortium Horizon Report, a to z roku 2017-2018. 2018 vyšlo nedávno. A vlastně tady ta zpráva, kterou shromažďuje několik desítek odborníků na digitální vzdělávání nebo edtech z celého světa, rozlišuje takzvané tři trendy. Kdybyste se podívali do reportu z roku 2017, tak uvidíte, že ty trendy se mění a některé zůstávají, některé se střídají. Já jsem tady tím modrým písmem nechal trendy, které byly v roce 2017 té zprávě zveřejněné. A krátkodobým trendem v oblasti vysokoškolského vzdělání. Jo, to New Media Horizon jsou i pro vzdělávání jako nižší, takzvaná K12, takže střední základní školy a tak dále. Ale my se budeme bavit o vysokoškolském vzdělávání, je vlastně blended learning, m-learning. A ve zprávě 2017 byl takzvaný střednědobý trend, co jsou 3 až 5 let. To bylo redesignování vzdělávacích prostor a learning analytics. Co to je, vám vysvětlím později. A dnes už vidíte, že ten trend se zrychlil a už se to dostalo vlastně, že to budeme řešit v následujících, řekněme, 2 letech. Možná ne tady v Čechách, ale ve celém světě. Střednědobé trendy jsou teda, zkrátka OER je známá. Ne? Open Education Resources. Tak tady ta zkrátka vlastně otevřené vzdělávací zdroje plus adaptivní vzdělávací technologie a IoT je vlastně internet věcí. Jo, to už dneska určitě zažíváte, začínáte zažívat, že může na vás lednička mluvit a máte ovládání doma, si nastavíte žaluzie podle počasí a tak dále, ale bude to i v oblasti vzdělávání. Plus k tomu přijde nová generace learning management systémů. Learning management systém tady určitě znáte všichni, má minimálně Moodle, předpokládám, což je vlastně open source. A celé vzdělávání vlastně se bude daleko více interdisciplinární.
Jo, nebude to úzce zaměřená jedna disciplína. No a dlouhodobým trendem je vlastně učení podporující kulturu inovací, hloubkové učení a nástup umělé inteligence do vzdělávání plus přirozený interface, jo, že vás nebude omezovat obrazovka a tak dále, plus spolupráce napříč sektory a institucema, samozřejmě nástup robotiky, to nás poznamená hodně, a rozšířená, smíšená a virtuální realita. Mimochodem ve virtuální realitě máme tady taky špičkové startupy, které se zabývají vzdělávání. Takže to byl jako úvod, o čem se budeme bavit. My také ještě narazíme v rámci mé přednášky, jak to řeší například Stanford. A uvidíte, že ten vlastně vzdělávání úplně překopává. Ale pojďme se podívat na ty jednotlivé trendy. Blended learning, smíšené vzdělávání, to je velké vzdělávání, které předpokládám se tady na KISKu zažili asi všichni. Nebo kdo neví, co je blended learning? Naopak, kdo to ví? Čekám všechny ruce nahoru. Tak, super. Takže vzdělávání, které je jak online, tak tady právě, když jsem vám sám jám, tak je v prezenční formě. A má výhodu v tom, že vám tohle vzdělávání schopné vám zapojit více smyslů pomocí multimédií a podněcuje studenty k tvůrčímu myšlení, to znamená ke kreativitě, což je velice důležitá vlastně kompetence dneska, a také k samostudiu. Zároveň vlastně blended learning odpovídá vlastně na věčnou touhu, řekněme, personifikovat nebo customizovat, přizpůsobit, personalizovat vzdělávání. Jo? Individualizovat vzdělávání na míru tomu danému jedinci. A předpokládám, že můžeme si udělat takový malý průzkum rovnou tady. Kdo z vás pracuje? Ať zvedne ruku. No, já vidím většina. To už nám tady ukazuje i výzkum z Eurostudenta z roku 2016, že se většina studentů snaží skloubit práci se studiem. Mimochodem, na co bych vás chtěl pozvat, je další akce, kterou v centru chystáme. Teďka po Velikonocích spustíme Eurostudenta 7. Budeme rádi, když se zapojíte a předpokládáme, že tam bude i soutěž o zajímavé ceny. Aktuálně jednáme s jedním velkým prodejcem, takže možná, když se zapojíte, jak třeba vyhrajete nějaký zajímavý voucher a budete si moci nakoupit nějakou tu zajímavou digitální technologii. No, ale blended learning, když se podíváme do Ameriky, do Spojených států amerických na univerzitní sektor, tak v zásadě v tom sektoru 10% univerzit učí už čistě jenom online a 71% používá nějakou formu blended learningu. Takže univerzity, které by nepoužívaly technologie, těch je vlastně minimum. Pojem obrácená třída, flip classroom, slyšeli jste? To není, že by třída byla obrácená na rohby, úplně jako zůru nohama. Tady ten koncept vlastně v Americe užívá nějakých 54% u škol, vysokých škol a 25% o tom uvažuje. Když se na to podívám blíže, tak může to vypadat tak, že vaši kolegové, kteří tady dneska nejsou, se místo toho, aby byli tady, podívají na mou přednášku a dostanou od vašich kolegů nějaký úkol v rámci hodiny, který budou řešit. Ten se řeší v rámci té hodiny, je tohle například příklad zase z Texasu, z univerzity v Austinu, a kde je ten slide. A nakonec vlastně se zase doma řeší nějaký úkol studenti na základě toho projektu, který řešili v té třídě. No, zní to jako, že to je z Ameriky, není tomu tak, používá se to už i na základních školách, myslím, že i v České republice, ale bezpečně vím, že tenhle koncept se používá na Vysoké škole ekonomické, na Fakultě informačních technologií, informatiky a statistiky, jestli to říkám správně. A na téhle fakultě mají předmět, který se zabývá marketingem médií. Jo? Je tam, a učí tam chlapík, kterého možná znáte. Sledoval tady z vás někdo výsledky parlamentních voleb v roce, to bylo 2017, už jim vyhlášení. Jo, kolega, super. A pamatujete si, jak Andrej Babiš před Chodovem, kde měl před tím svým centrem, vystoupil a říkal, tak pojď se, Máro, takový chlapík, media guru, jo, marketingový influencer, nebo ne, strateg, řekněme, marketingový strateg, a kterého líbal na čelu, to je můj Mára, ten mi vyhrál volby. No tak tenhle chlapík učí na Vysoké škole ekonomické v tomhletom, řekněme, profesně zaměřeném předmětu.
A samozřejmě on nemá čas a ani náladu každý rok přednášet to stejné. Takže to nejdůležitější gro, které se nemění v tom oboru, tak to nahráli na video, což samozřejmě není úplně jednoduché, ale vím, že tady v Brně jste šikovný a máte tady minimálně ještě Elf, který to krásně dělá. A studenti si teda vlastně tyhle přednášky poslechnou a v hodině už řeší nějaké praktické úkoly. Je to daleko víc efektivnější. Takže to je obrácená třída. Další trend je mLearning. A mLearning není jako trend, že by to bylo nějaká móda jenom. mLearning vzdělávání pomocí mobilních telefonů. Já předpokládám, že všichni tady máte asi smartphone nebo nějaký chytrý tablet. A ukazuje se, že ze studie Lernda, že více než 70% uživatelů je motivováno při učení se na mobilní telefonu, než kdyby používali klasický počítač. Jo? Jsou motiváni daleko více se učit. Zároveň druhý plus je, a to je výzkum Lindy, což je, řekněme, vzdělávací aplikace LinkedInu, že učení na mobilní telefon je o 45% rychlejší než učení se pomocí počítačů. Jo? Já vám tady dám příklad, kdo zná Duolingo? Super. A tady ta aplikace, kterou stojí Louis van Aan, což je, zní to jako holandský, ale on je z Guatemaly, ale toho chlapíka určitě znáte, denně se setká, nebo myslím si, že skoro denně se setkáváte, nebo denně, aspoň občas se setkáváte s jeho vynálezem před Duolingem, a to je CAPTCHA. CAPTCHA, reCAPTCHA, říká vám to něco? Ale už se vám asi stalo, že se vás ta webová stránka zeptala, ukaž mi, že nejsi robot. Jo? Zatím to umíte uvěřit, takže tam hledáte nějaké obrázky, předtím jste tam psali, že písmena z New York Times a zatím stál právě Louis van Aan. A on vystavil takhle Duolingo k té aplikace, která vlastně je postavena na nějakém komunitním učení. Zároveň to, že dá se používat jak na počítači, tak na mobilu, takže mLearning. Je to jedna z nejlepších vzdělávacích aplikací a používá i prvky, řekněme, gamifikace. Gamifikaci určitě vím, že předpokládám, že víte, co je. Používání herních principů v neherním prostředí. I kdybyste to nepoužili v vzdělávání, tak možná občas někdo zajdete nakoupit si do, já nevím, třeba do Alberta a dostáváte tam ty body, takže minimálně tam máte jako nějaký princip jako velice jednoduché gamifikace. A v rámci Duolinga dělali studie v Americe na příkladu španělštiny, že na jedné americké univerzitě byste měli jednu skupinu studentů, která se učila klasicky španělštinu, řekněme, prezenčním způsobem a druhou pomocí Duolinga. Ta skupina, která se učila pomocí Duolinga, vlastně tý stačilo 36 hodin proti 140 hodin, jestli se to pamatuju dobře, 140 hodin prezenční výuky. Samozřejmě nenaučili se konverzovat, ale i to dneska vám už Duolingo umožňuje. A jinak v Duolingo možná pro vás dneska bude zajímavé, kdo tady sleduje Hru o trůny. Já moc tady fanoušku není, ale fanoušky by možná mohlo zajímat, že ve Hře o trůny, že jo, jaký je tam jazyk, vysoká valýrština. A to se můžete naučit i v Duolingu. Jo? A má tady někdo rád Star Trek? Tak koukám jen pár tady fanoušků. A můžete se zase naučit i klingonštinu. Jo? Co je zajímavé, že klingonština, která byla vyvíjena dřív, tak ještě není úplně dovyvinutá a vysoká valýrština už ji předběhla. Takže Duolingo vlastně slouží i k výuce, jako řekněme, mimozemských jazyků, jo, nebo jazyků. Další z těch jazyků, já jim obskurní, můžete třeba i velštinu se tam naučit a tak dále. A Duolingo je vlastně také postaveno na Learning Analytics, protože vám ukazuje, když Duolingo připravovali, tak zkoušeli na jedné skupině, jestli se dříve naučíte barvy, anebo jestli se naučíte třeba číslovky. Porovnávali to na datech a vlastně díky tomuto Duolingo nějakým způsobem přizpůsobili. S Duolingem a s mLearning je vlastně spojený další koncept, takzvaný microlearning. Kdo zná, co to je microlearning? Jste neslyšeli? Není to učení pod mikroskopem, jo? To je špatná definice. Je to vlastně učení, které máte v krátkých lekcích. Proč? Protože se ví, že málo kdo udrží pozornost déle než 4 minuty, zvlášť dnešní generace, která je zvyklá na multitasking. A ono to teda není nový poznatek. Možná jste věděli, že za první světové války v Americe byli takzvaný 4-minutoví muži. Slyšel o tom někdo?
Čtyřiminutoví muži byli řečníci, kteří měli proslov přesně na 4 minuty, nebo zhruba 4 minuty, protože viděli, že lidi více neudrží pozornost, a přesvědčovali Američany, že se musí Amerika zapojit do první světové války. Tak zhruba stejně dlouho vytrvá vlastně jedna lekce Duolingo. Možná to může být kratší, trošku delší, je to 5 třeba od minuty do maximálně 10 minut. Takže to je microlearning. No a s mobilním vlastně vzděláváním dneska už je spojená i rozšířená realita. A to vám ukážu tady na tomhle krátkém videu. Hello, human. Welcome to the Mondly AR experience. I'm here to help you learn a new language in a fun and interactive way. Let's learn about animals. A lion in Spanish is un león. Un león. A chicken is un pollo. An elephant is un elefante. Repeat after me. Un elefante. Correct. Good pronunciation. Let's learn about food. Un café. Un té. Queso. Limones. Well done. Let's practice conversations in Spanish. I will be your waitress. ¿Qué desea? Me gustaría una ensalada. ¿Y de beber? Agua con león. Seguro. Agua con limón, por favor. To je aplikace Mondly vlastně. Mimo jenom v aplikaci Mondly si můžete vyzkoušet i chatbota. Nevím, jestli jste už někdo četoval s chatbotem. To je jedna z příležitostí. A ještě vám ukážu v průběhu přednášky druhou možnost. Kolaborativní učení. A proč je důležité je vlastně spolupracovat? Je možná, když se zamyslíte, kolik lidí potřebujete k výrobě téhleté fixy. Tak googlujte, no, přemýšlíte. Nějaký tip? Kolik lidí k té výrobě téhleté fixy? 3? 5? Víš někdo sázky? 10? 100? 42? No, už se blížíte, ale zásadní odpověď je vlastně mnoho, protože vy potřebujete někoho, kdo vám tu propisku nadizajnuje, někoho, kdo vám vytěží ropu a umí potom zpracovat plast, jo, a tak dále. Takže těch lidí a někdo do vám to dopraví. Takže můžeme říct vlastně, že tady ta tuška je produktem, jako co všechno tady máme okolo nás, produktem kolektivní inteligence. To využívá že i Wikipedie například a tak dále a využívá se v rámci vlastně i učení. Takže to, takhle se dá na to jakoby odpovědět. Mimochodem, asi znáte pořad, který se jmenuje, myslím, že v česky Ostrov, nebo a v američtině Survivor, kdo přežije na tom ostrově, soutěž. Já si teda českou verzi moc nesledoval, ale vlastně tam se ukazuje, jak fanoušci dokážou zjistit daleko dříve, než ten seriál nebo tady ten pořad je vysílaný, kdo bude vítězem. Po první sérii se vytvořila fanouškovská komunita a připravovala se druhá k série. A ty fanoušci předtím, než ta série druhá byla vysílaná, viděli, že se ta druhá série bude natáčela v Brazílii a dokonce kdo vyhraje. Jeden člověk by to asi nezjistil a protože jich bylo hodně, tak se dokázali spojit a ty informace si dá dohromady. Tak. Kolaborativní učení vlastně další trend, to zná používání těch veškerých materiálů v trendu. Je to učení, které je zaměřené na studenta, jo, student-centered learning, protože ten student je vlastně nejdůležitější. Zdůrazně se tam interakce jak s materiály, tak mezi studenty na sebou. Je to, pracuje se ve skupinách, takže si rozvíjíte nějakou týmovou dovednost, kompetenci a řeší se skutečné problémy. Jo, real-based problém. Tak. Všechno tohle vychází ze dvou, řekněme, směrů, ze sociálního konstruktivismu, který říká, že se učíme, prostě, že učení je nějaký proces, sociální, plus z konektivismu, který říká, že veškeré informace dneska má vlastně dostupné v rámci nějaké své sítě, ať už kamarádů, tak informačních zdrojů. Studenti teda
studenti i učitelé vlastně spolupracují a pracují v nějakých peer skupinách, jo, to znamená dohromady si komentují ty práci a dá se takhle krásně spolupracovat mezinárodně. Aplikace jako Slack asi znáte, předpokládám. To je aplikace vlastně na, řekněme, sdílení právě v diskutování o problémech, podobně diskurs, a nebo aplikaci Zoom, která se slouží, řekněme, k videokonferencím. Já jsem zrovna dneska jeden meeting v Zoomu měl s kolegy z Chorvatska, Belgie a tak dále. Tak všechny tyhle ty vlastně programy slouží k tomu, aby se tohle učení podporovalo. Příkladem je může být třeba spolupráce na jednom projektu, kde spolupracovalo více než 100 lidí z celého světa, od Bangladéše, z České republiky a v Americe, právě pomocí Slacku, kde si vyměňovali své úkoly a pracovali vlastně v rámci jednoho kurzu. Takže to je jako velký trend. A teď se dostáváme k dalšímu slovíčku Learning Analytics, to znamená analýza učení. Že když se podíváme na učební proces, tak je to vlastně taková černá skřínka pro nás často. Jo? My nevíme, co se v rámci toho učebního procesu děje. My většinou víme, jak to dopadlo na konci, ale jak to bylo na začátku, jak se ukážeme, to často nevíme. A nás by mělo zajímat, co se děje právě v rámci té černé skřínky. No, to je jedno. Takže to zná to proč. Jo? To je pro nás nejdůležitější. A tak. Já vím, že tady třeba Michal Černý nějaký základy Learning Analytics používá v rámci kurzu celoživotního vzdělávání. Už tam jenom dostanete nějaké data, informace o těch studentech, kdy k tomu přistupují těm materiálům. To dneska všechno je možné. Zároveň vám tohle ukazuje třeba v rámci třeba i Moodle, že studenti mají různé učební styly. Jsou studenti, kteří studují všechno poctivě, od začátku do konce. A někdo z vás to je, přihlašte se, kdo to podrobně studuje. A pak jsou studenti, kteří to prostě zkusí. Na závěr mají test, tak to nějak proklikám a dám buď ten test dám, nebo ho nedám. Když ho nedám, tak se vrátím. Tak. A samozřejmě Learning Analytics je velice důležité, protože nám vlastně pomáhá řešit dva velké problémy, co mají školy. A to je snižování studijní neúspěšnosti a zkracuje to dobu studia. Oboje vlastně nám šetří náklady na vzdělávání. Ať u školy, či z toho studenta. Ne, u toho studenta to možná ne vždycky musí být záměr zkracovat si studium. Věří, že ho se radši prodlužují, že jo? Jak to jenom jde. A studují třeba jen do 50 ideálně by studovali, aniž by museli něco dělat. Taky takový jsou. Každopádně dneska už to vlastně ty nástroje začínají umět spoustu věcí, nejenom, že by vám analyzovali zpětně, jak to ten vzdělávací proces probíhal, což je velice důležité, ale umí to i vlastně do budoucna. Vlastně. Docela zajímavé je, jestli znáte, jsem našel takovou aplikaci od Lehman College, což je vlastně jedna součást City University of New York, kde studenti už mají vlastní aplikaci. Já nevím, jestli tady máte na Kisku nebo na Masarykově univerzitě vlastní aplikaci, která by vám ukazovala, jak máte studovat, co si všechno můžete zařídit. Můžeme se na to podívat, jak to vypadá. Ale tady už takovou aplikaci mají.
i trošku propagační video, ale věřím, že ty studenti jako s tím spokojí. Já nevím, já předpokládám, že by se vám líbilo mít prostě jednu aplikaci, kde byste zjistili rozvrh, ještě by vám ta aplikace říkala, tady v tom předmětu máš nějakou slabinu, podívej se ještě na tyhle zdroje a tak dále. Mně by se to teda osobně líbilo, já nevím jak vám. Ještě se můžeme podívat samozřejmě na další příklad vlastně Learning Analytics práci. Asi znáte Kahnovu akademii, Kahnovu školu, slyšeli jste, předpokládám. A ta má vlastně taky jako aplikaci, která vlastně studenta navádí, co by ještě měl dát studovat. Jo? Hello and welcome to Khan Academy. The goal of this video is to show you what it's like to learn math on our site. When you create an account, one of the first things you'll see is a list of subjects. Pick your grade level or the subject you want to learn. You can access this list at any time. Now let's say you want to try Algebra 1. When you start a new subject, you might see a mission warm-up. This warm-up helps us find out what you already know and what you still need to learn. As you answer problems correctly, you'll earn energy points and unlock cool new avatars. If you see a problem you're not sure how to solve, feel free to click I haven't learned this yet. Okay, when you finish your warm-up, you'll unlock your learning dashboard. Based on how you're doing so far, Khan Academy will recommend skills for you to practice. You may also see challenges, which help you level up. Each challenge contains problems on a variety of skills. On the left, you can see the mission you're working on and the progress you've made, broken down by topic. Finally, you'll see important notifications up here. So the learning dashboard is a great way to get a personalized view of Algebra 1. But if you want a quick overview of all the material in this subject, you can click here. Look familiar? These are the same topics we saw on the learning dashboard. Now, if you have questions about how to use Khan Academy, you can go to the Help Center at any time. And most importantly, clicking the Khan Academy logo will always take you back to your learning home, where you can see all the subjects you're learning. I hope you've found this quick tour helpful. Now it's your turn to start learning. Takže to byla Khanova akademie. A já vám ještě ukážu vlastně, když se, nebo ještě co je důležité, jsou data vlastně z projektu, který jsme dělali v rámci evropského programu Erasmus+, který jsem měl Behives, přeloženo UL, kde šlo o spolupráci škol, zaměstnavatelů a studentů. My jsme tam vytvořili nástroj, kterému se říká strategický triangle, jako trojúhelník. A z tohoto výzkumu, který probíhal v několika evropských zemích, mezi mnoha studenty, stovkami studentů, nám vyšla tyto data. Hodnocení bylo od jedničky, jednička nejmíň a pětka nejvíc, vlastně obrácený systém. Tak když se na to podíváme, tak vysoké školy na konci semestru hodnotí dovednosti studentů, tak to se celkem děje. A jestli dosahují výsledků učení, learning outcomes, na konci studia taky celkem vysoký. No, potřeby studentů, tam už je to trošku horší. No a co na začátku semestru? Víme, že už nám to klesá, jo? Že prostě jaké mají studenti jako na začátku dovednosti, když to nevíme, tak zlepšili se nám ty studenti nějak nebo ne. Jo? A potřeby zaměstnavatelů, to ty školy taky už je trošku horší, takže tam ještě pořád co zlepšovat. A na začátku studií to taky málo kdo měří. Ono samozřejmě nastavit si měření learning outcomes je velice složité, ale nám příklad třeba z angloamerické školy, která je zaměřena na humanitní studia, tak studenti na začátku nebo vybraná skupina studentů dělá test kritického myšlení a na závěr toho studia taky a porovnává se, jak se zlepšili. Tak. Jinak i na základě Learning Analytics se ukazuje, že je důležité přijít od takzvaného sumativního hodnocení. Co je to sumativní hodnocení? No to je ta suma, že vám dostanete na konci z předmětu, kdy máte že A, B, C, D, F, někde 1, 2, 3, 4, že jste, já nevím, někdo je Dčko, někdo je Cčko a tak dále, to je fajn, ale myslím, že to vás úplně nepomůže k tomu takzvanému formativnímu hodnocení. To zná hodnocení, která už v průběhu toho vzdělávacího procesu říká, no tady neumíš pracovat s těmi zdroji, tak ještě si dej kurz o databázích nebo něco takového, nebo si v tom slabší, jo? A nebo dojdi tady za konzultantem, který ti s tím pomůže. Mimochodem, zkrátka EUA je Evropská asociace univerzit a tato píše ve zprávě z roku 2017. Jo? Myslím, že i Masarykova univerzita je členem.
A s Learning Analytics souvisí další věc, kde byste se možná mohli uplatnit tady z informačních studií, a to možná, že byste byli data miner. Chce být někdo z vás data miner, nebo jo, to je náš člověk, který vám řekne, že těch dat máme dneska, není máme nedostatek dat, my máme spíš přebytek dat často, a vyznat se v těch datech, která jsou ty pravá data, to potřebuje fakt školeného člověka. Takže univerzity budou třeba mít někoho, kdo se jmenuje data miner, jo? Nebo nějakým tímhle způsobem, aby pomáhal studentům, nebo těm, ne, studentům a učitelům sledovat a managementu univerzity vzdělávací proces. Jo? Najít ty správná data. Tak, Learning Analytics 2. Jsou tady nějaká řešení vlastně s Learning Analytics spojená, která jsou důležitá i vzhledem tomu, abyste se všichni chtěli, že ho slyšíte, uplatnitelnost na trhu práce, což teďka u nás teďka takový problém není. Možná už jste slyšeli o firmě Behavera, Behavera.com. Jestli ne, se pojďme na ně podívat. To je český startup, velice úspěšný. A já bych vás chtěl jenom tím vlastně i pozvat do šetření. Jo, tady máte, si můžete vlastně rovnou popovídat z Bibi, ale ještě vyčkejte, kolega Michal Černý, já nevím, jste, já jsem dneska nevidím Michala, tak Michala Černého trošku přitlačte, že by vám měl poslat e-mail se vstupními údaji a tady potom jenom vyplníte, že jste z Kisku, tady Bibi si s vámi popovídá v češtině, tam budete mít link. Je zvajte a dadá, na to reaguje nějakým způsobem, když se tady sedu. Níž, tak Behavera vymyslela aplikaci, kterou my teďka chceme používat na školách pro testování právě kompetencí soft skills, jo? Měkkých dovedností. Proč měkkých dovedností? Protože, jak si ukážem, bez měkkých dovedností se dneska neobejdete. A původně to začala vyvíjet, protože si kolegové z Behavery řekli, mimochodem jeden z nich je právě Lukáš Mecenor, kterého uvidíte na videu, a vystudoval digitální vzdělávání v Edinburghu jako jeden z mála Čechů čistě online, tak si řekli, že při klasických pohovorech většinou možná už se někdo setkal s dotazníkem. Kdo se setkal, kdo vyplňoval nějaký psychologický dotazník. Jaký to bylo? Jaký to bylo ten dotazník vyplňovat? Ano. A asi už dneska tušíte, že když tam je otázka, Pepíček mě praští, co udělám? Praštím ho zpátky, že mu ukážu, jsem silný, jo? B, nic neudělám, budu skrčený v koutě. A C, mu řeknu, Pepíčku, to není správný, to asi ještě jednou a budeme to muset nějakým způsobem řešit. Tak asi každý ví, že má zaškrtnout Cčko, aby ho přijali. Takže tady si umíme jako celkem projektovat. Tady je ale vlastně nějaká simulační hra, která se jmenuje Office Day, řekněme pro taky začátečnické pozice, která vám trvá takových 30 minut. 35 minut v průměru, kterou když si zahrajete, tak tam vlastně nějakou, musíte předvíst nějaké chování. To znamená, že to je nějaká behaviorální analýza a ta vám ukáže potom, jaké máte kompetence. Důležité je si uvědomit, že ty kompetence nemůžete všechny boostovat. O tom se pokusil jeden chlapík, který se chtěl hlásil do firmy Rockway. Firmu Rockway možná znáte, vlastní Mal.cz, velká investiční skupina, používá tenhle nástroj a založil si proto asi nějakých 12 účtů firemních. A samozřejmě kolegům z Behavery to bylo podezřelé, že se někdo v sobotu ve 2 hodiny ráno přihlašuje, dělá ten test, se snažil tou, jakoby, uvozovkách tou hrou projít nejlíp. Ale samozřejmě my pro různá povolání potřebujeme různou míru té kompetence. Asi byste nechtěli mít úplně, řekněme, být ošetřování super samostatnou sestrou, která by řekla, dneska vypadá ten pacient hůř, tak mu dáme asi dvojitou dávku injekce, jo? Nebo něco takového. To zase nechceme. A zase obchodník třeba nemůže mít jako příliš vysokou míru integrity. To znamená, když budete vegetarián a budete obchodovat s někým, kdo jí maso, tak mu asi nemůžete říkat, jsi ale hloupej, že jíš maso, je to nezdravý a tak dále. Jako obchodník budete chtít to, že ho prodat ty věci. Tak, pojďme se podívat čistě na tu hru, kterou si budete mít možnost zahrát a myslím vyzkoušet si kompetence. Dokonce dostanete i nějaké doporučení. Jo? Bude to, jako škola dostane nějaký celkový výsledky, které budou anonymní. A vy dostáváte konkrétní doporučení. Tady se podíváme na Lukáše, jak nám to vysvětlí. Are you a manager or a business owner? Do you work in corporate HR or L&D department? Yeah? Then let me ask you something. Do you work with data? Have you measured the competencies of your last hires? Do you know exactly why you're sending them to the training session? If so, you know how extremely useful it is to ground your decisions in some data. And you know how difficult it is
to get and interpret data the right way. Maybe you would like to start somewhere, but don't know how. Don't worry. There is a new, better way to do things. A new generation of simulation games that can feed data to a psychometric algorithm that does the heavy lifting for you. Let's look at The Office Day, an online simulation that works as a behavioral competence assessment. It's cool, easy to play, and hard to cheat. As you can see, these are regular tasks done by most of us on a daily basis. And that's the point. No questionnaires, no subjective self-evaluations, just a flow of action. And that's a lot of data. We process it in real time so that we can provide a full, structured, and visually attractive profile right after they finish. It's as easy as that. Create a project, send out the link, and let your people play. You will get objective, actionable intel on your people's competencies more reliably and faster than ever. Be the change. Get your free licenses from behavior.com and start making better people decisions today. A zase tady vlastně vidíme, že je důležitá vlastně nějaká vizualizace těch dat, jo, to je jako velký trend. Kromě toho ještě, když se tady podíváme, tak s tím learning analytics a s kompetencema, které jsou čím dál tím důležitější, souvisí nějaké, řekněme, ohodnocení těch kompetencí, řekněme, nějakou neformální cestou trošku, netradiční, říkáme tomu alternativní ocenění. A v roce 2016 společnosti analytická společnost UPICE a Pearson, který nabízí, kromě že to vydavatelství, taky vzdělávací obsah, udělali výzkum mezi 190 americkými vysokými školami a ptali se jich, jakým způsobem ty studenty oceňují. 94, to zná, řekněme, větší polovina z nich používá nějaké alternativní způsoby ocenění, jo, nějaké speciální jako kredity. A 20% z nich používá digitální odznaky. Digitální odznak asi někdo už z vás má, nějaký dostal. Digitální odznak. Znáte digitální odznaky? Pokud ne, jak já mám jenom takový příklad, jenom kam se můžete rychlosti podívat. Je to stránka verio.cz, to jsou na české digitální odznaky. Jinak zatím stojí Mozilla Foundation. Tady si můžete jako i sami ty odznaky oddělat. Je to vlastně důkaz, že který v elektronické podobě, který máte spojený nějakou e-mailovou adresu jako identifikátorem, k tomu nějaký hezký obrázek a může vám to udělit kdokoliv za cokoliv. Jo? Je to něco jiného než klasické tradiční certifikáty. My jsme teďka dělali třeba projekt na Ukrajině a tam jsou všichni tomu posedlí. Jsem měl na semináři, který pořádala jedna univerzita v Dněpru v rámci projektu, který jsme zastřešovali my a Akademie věd, a ty lidi si odnášeli dva certifikáty papírový. A ještě od nás tí papírové certifikáty, z čeho jsem úplně jako běsný, ale dobře, pokud to chtějí, tak jim to vyrobíme. A já si jenom říkám, co s tím dělají, jo? Jestli si s tím tapetují stěny, a nebo si představte, že s těmi certifikáty jdete za vaším zaměstnavatelem, takovýhle balík certifikátů. Tak já, nebo potenciálním zaměstnavatelem na pohovor, tak já si řeknu na první pohled, OK, tak tenhle ten člověk je jako minimálně silný, tak to je fajn, ale já si to pročítat nebudu, že jo, na to nebudu mít čas. Tady si to v tom nějakém repozitáři daleko snadně nic prohlédnete. Takže to se ukazuje jako, že ty americké školy na to slyší. Zároveň se používají takzvané mikrokredity, jo, dá se to podívat, mikrokredity za dokončení nějakého, řekněme, souboru předmětů. Jo, že byste měli tady skisku mikrokredity za EdTech, jenom nějaký mikrodiplom třeba. Pardon, mikrokredity a mikrodiplom, jo, malý, který nemusí být oficiálně, ale dostanete nějaký jakoby certifikát. Splnil jsem minimálně tuhletu část, takže kdybyste pak s tou školou skončili, tak aspoň něco máte v uvozovkách v ruce nebo na disku. Proč je to vlastně všechno tohle důležité? Možná už jste slyšeli o kompetencích, jaké budou potřeba do budoucnosti. Já jsem říkal ty soft skills. Tady mám takový příklad z přednášky profesora Nika Fandama. Není to ten Fandam, jako který dělal kickbox, jo? Tohle je jiný. A on tady má vlastně na inaugurační přednášku, on vydal k tomu knížku Learn on Lose, kterou si můžete stáhnout. Mimo jiné, on ještě pracuje v McKinsey, nebo pracoval nedávno jako ředitel vzdělávání, jo, tenhle ten pán. A on nám vlastně ukazuje, co bude důležité, je takzvaný T-profile. Už jste slyšeli o té profilu, že byste měli mít. T-profil znamená, že byste měli hluboké znalosti z oboru a k tomu právě ty široké kompetence.
ale on ještě neskončí, jenom povím mu ten profil, který je vlastně důležitý. On říká o takzvaném, mluví o takzvaném M-profilu, protože v rámci vašeho vzdělání, v rámci vašeho životního cyklu budete ty povolání měnit. Jo? Začnete třeba tady jako knihovník, pak budete dělat žurnalistu, pak experta na data a vždycky si budete potřebovat to vzdělávání změnit. Mimochodem, to je jako velká výzva pro všechny univerzity, jo? Protože už vám nebude stačit klasicky studovat 3 roky bakaláře, 2 roky magistra, 5 let. Jo, daleko lepší bude mít to rozsekané na menší části, jak si ukážem později, a nebo si do té školy budete chtít vrátit třeba ve 40. Jo, nebo 45. Není to jako kdysi, že jo, vaši rodiče, kteří studovali, nebo babička, která vystudovala, pak pracovala v jedné továrně celý život a pak šla do důchodu. Jo. Dneska se to bude měnit. A co samozřejmě bude se muset změnit i celý sociální systém, protože by bylo třeba nějakou podporu, když budete třeba studovat, tak asi se u toho nebudete mít čas úplně všechno jenom vydělávat. Takže to všechno před nás kladou ty systémy. Tak, pardon. Takže jo. A ještě jsem chtěl ještě k tomu competence-based education, to je vzdělávání vlastně založené na kompetencích, takže se od těch znalostí se posouváme vlastně k těm dovednostem, to jsem chtěl ještě zdůraznit. A není to jenom na západě, už se to děje i na východě, například Univerzita v Bělehradě. No a Slarnik Analytics souvisí nositelná zařízení. Má tady někdo nějaké nositelné zařízení, nemyslím tím jenom mobil čistě, ale ještě něco víc? Nějaké hodinky? Kolega, no vlastně, kamery, jo. Všechno tohle zaznamenává vaše data nějakým způsobem. Dneska jako velice nedokonalé, ale bude to čím dál tím víc. Ty biometrické senzory budou zaznamenávat tlak, vaši mimiku, kamery, jak se cítíte, jak se tváříte. I podle hlasu poznají, jakou máte náladu. Jestli nejste moc ve stresu, nebo málo ve stresu, pokud budete připravovat třeba, já jako záchranář, tak vás chtějí dostat do stresu víc, viděl, jak k tomu reagujete, ale většinou normálně při vzdělání byste asi ve stresu mít neměli. A všechno tohle je důležité i pro rozvoj těch vlastně nějaké emoční inteligence, jo, které mluví třeba Daniel Goleman. Mimochodem, rozvoj empatií říká Ekonomické fórum ve Davosu, zpráva z Ekonomického fóra v Davosu v roku 2016, že bude čím dál tím důležitější. Jo? Emoce jsou prostě to, co dělá jako z dobré vzdělávání. A co chci říct, že za pár let, řekněme za 6 zhruba, se očekává, že se bude měřit veškeré vzdělávání, nejenom online, ale vy tady budete mít třeba já jim v lavicích nebo v propisce chytrý senzor a bude to zaznamenávat jako vaše údaje. A tím se bude vlastně to vzdělávání přizpůsobovat i tam trošku na míru. Nebo bude se to vyhodnocovat. Tím se vlastně dostává vlastně k internetu věcí. Že jo? Dneska už máte i v autech vlastně taky ty první náznaky, že to umí to auto sledovat a Volvo to chce mít čím dál tím víc sledovat, jestli nejste podnapilí, jestli nejste unavení, když jste unavený, tak vám nakonec to auto zastaví. Jo? Škodavka to má dneska už taky první jako náznaky. Není to teda moc ještě dokonalý, ale zlepšuje se to. Samozřejmě to není jako jaký všechno růžový, ono je to i svým způsobem děsivý, že jo, když u vás někdo bude znát tyhle ty data. Takže máme tady etický problém, jak zachovat, řekněme, tyhle citlivá data tak, aby k ním neměl přístup někdo jiný a jak se vypadá žádat třeba z GDPR. To všechno budou školy jako vysoké školy brzy muset řešit. A samozřejmě tím se bude měnit i Learning Management System jako nástroj od řízení kurikula k vlastně k podpoře nějakého adaptivního učení, které bude reagovat na danou situaci toho studenta. Jo? Tak. A tohle by vás mohlo zajímat. Předělávání vzdělávacích prostor. Jo? Není to jenom o tom, že my měníme online prostředí. Online prostředí se taky mění. Jo? Že přicházíte, že máte telefony, všechny chytré věci. I tohle všechno, jen si představte, jak dlouho dneska vydrží váš telefon. Jo? Buď máte svou databanku, nebo tady hledáte vlastně nabíječku, kam dám do zásuvky. Ve starších učebnách, já nevím, z 19. století nic takového nebylo. Když přijdete do staršího hotelu, tak máte problém, když tam chcete vrazit notebook do toho, že jo, telefon, abyste měli to rychlé nabíjení. Takže prostory budou muset podporovat flexibilitu učení. Jo? Učení založené na projektech a možnost používat více zařízení zároveň. Mám tady příklad, můžeme se podívat do Texasu. Tam vytvořili něco, čemu říkají kolaboratorium, to víte, zase spolupráce. A ku podivu to není přímo na univerzitě, je to na college, jo. To znamená trošku jako nižší úroveň.
Tady mají vlastně Western Houston Institute. Tady vám říkají, stáhněte si, co chcete. Brožuru si můžete stáhnout. Redefinují vysokoškolské vzdělávání. A tak dále. Mají tady inovační centrum. A já vám můžu ukázat, jak to centrum vypadá. Některé. Jo, tak jak příjemné prostory. Dneska vlastně jak Microsoftu, tam se můžete podívat taky. Mimochodem, Microsoft je zajímavý tím, že tam mají méně židlí než zaměstnanců. Jo? Protože dneska už lidi nemusí pracovat všeho fyzicky. Tak všichni tam jaký mají boxík. Takže takové jako pohodové. A tohle se mi jako hodně líbí, že vlastně dneska už se i v rámci knihoven a v rámci všeho uvažuje, kudy víc ty kabely. On možná časem bude mít beznátový nabíjení, ale pořád se, že jo, zamotáváte do těch kabelů. Když zdroje elektřiny, kudy to víc, tak už to řeší takhle ze stropu krásně. Jo, že máte tu elektřinu. A vy se vlastně i posuvně třeba, můžete to posouvat po tom stropu, je to velice jako flexibilní. Tak. Jo, Víte, co máte v učebnách klasických. Většina toho zařízení, to jsou taky krásné lampy, je nějaká, jako, dá se snadno přednášet, snadno se tím, s tím hýbat. Jo? Není to tady fixní nábytek, jako máme tady. Samozřejmě to je trochu jiný typ pro učebny. Ale dá se s tím, jako, máte tady laboratoř, všechno tady v zásadě krásně funguje. Pohybatelné, relativně se s tím dá různé typy prostor v rámci toho vzdělávání. A cílem je vlastně i schopnost, možnost spolupracovat na spoustu projektů dohromady. A i tyhle prostory jsou propojené samozřejmě internetem, s cloudem, kde ty informace ty studenti a věci mají k dispozici. Nebo fungují celé detikové stěny, že tady to by nebylo jenom takhle, že byste promítali, ale byla to trošku níž úrovni a mohli jste si na tom rovnou pracovat. A tohle používá například Univerzita v Jižní Karolíně, která má 7 kampusů, kde je místnost vždycky s kamerama, s dotykovou obrazovkou a já bych tady mohl přednášet tyhle té místnosti a studenti, já nevím, že byste měli pobočku v Telči, že jo, máte nějakou, univerzita tam má prostory, kdyby měla, já nevím, v Jihlavě, jo, mám třeba i na Slovensku, to je jedno v Bratislavě, kam byste si chtěli rozšířit, to je jedno v zásadě. A já bych tady mohl přednášet se všema, s těma studentama a mohl bych i zároveň reagovat, oni by mohli reagovat na mě skrze tu obrazovku. Takže tohle se vlastně dneska začíná být jako trendem. Plus 3D tiskárny, který předpokládám, že vím, že tady v ETHu používáte skenery, různá elektronika, laserové řezačky, CNC mašiny a tak dále. Na Harvardu například dneska už mají typy tříd, které jsou na půl třída, na půl laboratoř, podle toho, co v tu danou chvíli potřebují udělat. Jo? Takže ta flexibilita je velká. Já když jsem tohle říkal někde nedávno, tak na mě jako ty lidi koukali, že by mohli jíbat s nábytkem, ale je to jako velký trend. Tak. No a právě tomu se říká vlastně, můžeme říct, že těm třídám se říká vlastně Active Learning Classroom, která pomáhá podporovat to učení. A Educase, což je vlastně řekně jako organizace, která se zabývá vzdělávání a přebírá teďka to New Media Horizon Report, tak v roce 2017 ukazuje vlastně to, co dneska je jako experiment, tak za 5 let bude prostě ten, řekněme, normální. Jo? Aktivní učebny, korporace, mobilních zařízení do učení a vzdělávání, používání různých API, či aplikací, abyste si to propojili všechno, technologie, které budou mapovat studentů v pokrok a jeho vzdělávání a samozřejmě nějaké data, které bude zaznamenávat, nebo data, která to budou všechno zaznamenávat. Zjistilo se, že vlastně tyhle ty prostory studenty daleko víc motivují. Má to teda jedno ale, co zjistili, dělá studie na Case Western Reserve University 2015, dělali dlouhodobou studii, ty učebny nesmí být příliš velké. Jo? A zároveň tak vidíte, prostě je lepší, prostě, než když ta odpovědnost je prostě sdílaná, než si jako neříkáme ty studenti, jako což se občas stává, že, jo? Že jak se nám otevřela vlastně dneska masově vzdělávání, vstupuje nám do vzdělávání, jenom řekněme ty lidi, kteří vstupovali před 20 lety, ale skoro všichni, a někteří ty starší profesoři občas mají ještě tendenci říkat, ale já s těmihle studenty nemůžu pracovat, ty nejsou tak chytří, jo. Není to o tom, prostě nemůžeme si tady stavit vlastně zeď, jo, za to vzdělávání, mimochodem primárně za vzdělávání odpovědný kdo? To je klíčová otázka. Kdo je odpovědný za vzdělávání?
ve vaše vzdělávání. Co? Škola? Rodiče? Sami, přesně, no. O tom to je, že vy můžete být tak mít sebe lepší učitelé, a když nebudete chtít, tak se vám skoro nic neudělá. A naopak ten učitel může být úplně špatný a vy si tu cestu najdete. Možná nebudete mít ten diplom na konci, ale to neznamená, že se neuplatníte. Takže ta spolupráce je samozřejmě důležitá i v této oblasti. Že tady ty krásné prostory, taky se to s tím dá hezky hýbat s těma rozšidličkama, to už se začíná i na českých univerzitách objevovat. Myslím, že na ELFu mají taky krásné prostory, tuším, v Plzni taky. Tohle je vlastně ukázka z britské nebo ze toolkitu, na existují už vlastně vznikají i jako nějaké příručky, jak by ty prostory měly vypadat. Můžete si podívat na příručku z Velké Británie, jste si vygooglovali, tak takhle vypadá vlastně flexibilní prostory vzdělávací, jeden příklad. Tak. Můžete si najít i na organizaci, jenom ještě velice stručně ukážu, v organizaci Flex, která FlexSpace, která se vám snaží ukazovat, jakým způsobem nebo dává dohromady lidi z různých univerzit, aby si zase vyměňovali názory a zkušenosti. Jak vytvořit ideální vzdělávací prostředí. Detailed examples and a community dedicated to improving learning spaces around the world. Whether you're a novice or industry expert, FlexSpace makes it easy to create, collaborate, and share learning space examples and resources. The FlexSpace collection provides a mobile-friendly and highly searchable database of detailed learning examples contributed by practitioners and educators in higher ed, K-12, libraries, and museums. It's not just a collection of active learning classrooms. FlexSpace contains all kinds of learning spaces, including maker spaces, STEM labs, group study and meeting rooms, general classrooms, large auditoriums, learning commons, and even transitional and outdoor spaces. The FlexSpace community connects you with others who are focused on campus planning, educational technology, AV systems integration, instructional design, teaching, and research. How can FlexSpace help you? FlexSpace can help you streamline and prioritize projects, drive the conversation with stakeholders, inform the planning process, and showcase your work. Use FlexSpace to take a virtual trip and browse hundreds of learning space designs and curated galleries from around the world. Take a closer look by searching and filtering to find learning spaces that match your specific needs with photos, floor plans, case studies, and details about technology, furnishings, and more. Use the toolkit to find best practices, research, white papers, planning guides, evaluation instruments, and instructor support resources. Use idea boards to collect and share your favorites with your project team, campus stakeholders, or other partners. Tap into the community directory or discussion forum to get advice from experts and experienced practitioners. And of course, you can publish your own campus spaces from a mobile or desktop device using the new easy-to-use template. You might upload exemplars to showcase your best work or document and inventory all of your campus learning spaces to create a campus repository. You might even upload before and after spaces while a project is underway. So, what are you waiting for? Visit flexspace.org and start exploring today. Jo, myslím, že tady můžete případně, kdybyste překopal, někdo byl ředitelem nějaké knihovny, což se třeba předpokládám stanete, tak můžete tady najít spoustu příkladů, jak si tu knihovnu předělat. My se hned podíváme na knihovnu v dalším příkladu. Tak, protože nejde nám, že jo, jenom o tom redesignovat ty učební prostory, ale i knihovna se stává učebním prostorem. Vlastně, řekněme, můžeme říct, že se stává nějakým makerspacem, nějakým coworkingovým centrem knihovny. Jo? Dneska už jo, můžu se půjčit tady v knihovnách všechno možné, jako i deskové hry. Lego je součástí knihoven. Já nevím, jestli máte v knihovně Lego, nikdo, nebo... Ne? Já myslím, že jste ho tam měli přinést, jako to je jako důležitá, nebo Merkur, nebo co taky, jo. Jo, šicí stroje. Jo, můžeme si ukázat zase tady ukázku z Univerzity v Jižní Kalifornie, jak funguje jejich knihovna. Dále se na to můžeme jenom v rychlosti asi podívat. Jo, možná to můžeme zkusit zvětšit. Zase vidíte, elektřina vězená ze zhora. Jo, jsou tady různý robotické přístroje, klasicky připojení počítačů, jo, jedno z těch míst. 3D tiskárna, jestli se nemýlím, a tak dále. Jo. Montování různé stavebnice, to už dneska mají i na základních školách, taky různý kity seženete.
Není to tak drahý, můžete tam mít i různý výboty. Jo, a jsem chtěl ještě sjet dolů. Co si můžete používat v knihovně? Dámy možná šicí stroj, jako boží, ale to možná ještě vaše maminky, ale pořád ono to důležitý, dneska nějaká zručnost. A je to začíná tím víc zajímavější, různé, že jo, nějaké robotické laboratoře, Microsoft, Xbox a podobné aplikace. Jo, tohle všechno byste vlastně v ideální knihovně měli mít, jo. Různé roboty, tady nástroje, jak si sestavovat obvody a tak dále. Všechno vlastně dneska se v těch knihovnách začíná používat, jo, tyhle ty věci. Už to nejsou jenom knížky, jo. Jsou tam deskové hry, všechno tohle se dá a tyhle a vlastně nějaké asi dílny. Jo, ty knihovny vlastně mění i ten význam. Mimochodem, já nevím, jak dlouho tady máte otevřenou knihovnu na Masarykově univerzitě. V kolik zavírá, nebo jak to tady je? 8? A pak už vás vyhání domů, že jo? No, tak v Číně už přišli na to, že to není úplně ideální, že ideální stav, samozřejmě je to otázka nějakých financí a tak, tak na University of Nottingham v Číně, a to je jako licenční, mají otevřenou knihovnu 24 hodin 7 dní v týdnu. Jo? A ty studenti vlastně použijí jako inkubátor pro spoustu nápadů. Jo? Zase snaží takhle dopředu. Neříkám, že to musíte otvírat, ale je to možná k uvaze. Tak. Redesignování po třetí. Musíme samozřejmě myslet na tom, že třeba, že jo, my tady přizpůsobujeme prostory učební lidem s nějakým handicapem. Jo? Tady nahoře naštěstí ještě vyjede. Kdybych chtěl, nevím, jak se sem dostane. Asi tady, tudy, jasný. A existují samozřejmě i nástroje, dneska ty technologie jdou tak dopředu, že už existuje třeba Verbi, což je překládá a přepisuje vlastně moji přednášku, by přepisoval někomu, kdo je slepý, přímo do počítače, jo, aby to mohl zaznamenávat. Samozřejmě, že to téma se můžeme podívat na v reklamě Microsoftu, už nás znáte, nebo ne? I'm Taylor. My name is Owen and I am 9.5 years old. I only have one. And yeah, I love video games, my friends, my family, and again video games. Whenever I play it, it makes me feel happy. The fun that you get to have with connecting with your friends. You make your own rules? It's his way of interacting with his friends when he can't physically otherwise do it. When I'm playing with a regular controller, there's some things that don't work for me. It's difficult for me to use both joysticks and the D-pad at the exact same time. And it just slowed me down a bunch more while other people were like, she's never had the freedom to play at the level she knows she could. I never thought it was unfair. I just thought, hey, this is the way it is and it's not gonna change. What I like about the adaptive controller is that now everyone can play. I don't even have to look at the controller and just be like looking at the screen like, hey, yep, yep. You never want your kid to feel like an outsider or an other. One of the biggest fears early on is, how will Owen be viewed by the other kids? He's not different when he plays. It's a little challenging, but that's the whole point of gaming. I can hit the buttons just as fast as they can. And I think I can crush my friends. No matter how your body is or how fast you are, you can play. It's a really good thing to have in this world. Já neříkám jenom when everybody plays, we win, to je super samozřejmě, ale myslím, že když when everybody educated, jo, se myslím, že to je zatím. A samozřejmě Microsoft je dneska, tohle bylo reklama před Super Bowlem, to je jedna z nejdražších, že jo, reklamních časů. A zároveň Microsoft se dneska vlastně přetváří ve společnost, která jako je v žebříčkách, řekněme, společenské odpovědnosti hodně nahoře. Jo. Takže tady myslím, že je to důležitý. Jo, tady mluvím o těch otevřených vzdělávacích zdrojích, Open Education Resources, zapamatujte si to. Snahou je vlastně, proč to děláme. Jo? Protože když si uvědomíte, že my třeba vyprodukujeme nějakou publikaci, která jde do nějakého komerčního nakladatelství za veřejné peníze a pak, abyste se k tomu článku dostali, tak zaplatíte $50. Kdo vás to má? Jo? A nejsem Jiří Pavroubek, takže jako asi jo, $50 mám, ale jako, že by se mi chtěl dávat za článek, za celou knížku v přepočtu třeba 12 000. Ne, já myslím, že to není to, co my chceme. My chceme sdílet, že, ty informace, protože to je pro nás cené. V Americe se ukázalo, že 65% studentů si nekoupilo učebnice, protože jsou příliš drahé. Jo? A i když věděli, že jim to zhorší známky.
V Holandsku dneska už ty věci za státní peníze nevyprodukují nic v žurnálech, který nemají open access, jo, aby to bylo dostupné každému. Máme tady nějaké zdroje, na které se můžeme podívat příště jako Merlot. Mimochodem bych se vás chtěl upozornit, že open courseware, což je otevřené vzdělávací kurzy, začalo první dělat MIT, nebo jedno z prvních MIT v roce 2001. A v Čechách možná víte, že funguje od Aliance pro otevřené vzdělávání, s kterým jsme členem, najdete i na Facebooku. A tady ta Aliance se snaží vlastně i tady s členem Česká televize a tak dále prosazovat právě tohle otevřené vzdělávání. Protože dneska i ve většině jako projektů ministerstva školství musíte ty výsledky publikovat v tomhle tom podle Creative Commons, což určitě víte, co je. Tady vysvětlovat myslím, že nemusím. Tak jenom dál. A nové formy interdisciplinarity. Tradičně jsme se specializovali, všichni byli specialisti na čím dál tím užší jsou nějakou část toho vědění. To se ukazuje, že není úplně tak efektivní. V Berlíně tam už se snaží dělat moduly z různých součástí vzdělávání. Mám příklad i z projektu třeba Behive. Ukazuje se, že zaměstnavatelé, ale i studenti oceňují, když spolupracují studenti z různých oborů. Jo? Představte si, jak spolupracuje spolu ajťák s bankovním úředníkem. Já myslím, že tyhle projekty jsou velice cené, protože když vám ten ajťák potom řekne, něco mluví, že já jim na vás začnu říkat, a tohle je v Javě, to je v PHPku a ten jako bankovní úředník kouká, co? Jo? Tak to asi není úplně dobrý. A víme, že tady vlastně aspoň ten chlapík, který studuje to softwarové inženýrství, že se musí naučit komunikovat i s někým odjinud, z jiného oboru. To je jako velice cené. Na fakultě humanitních věd na Karlově univerzitě teďka zavedli nový interdisciplinární předmět. Ona ta fakulta je dost interdisciplinární sama o sobě, ale kde se snaží, řekněme, základy sociologie, antropologie, historie dát do jednoho předmětu, aby to ty studenti měli pohromadě. Opět zmiňuji M-profile, který bude důležitý, a flexibilita. A k té flexibilitě se dostáváme tady na Stanford. Pojďme jednu z nejlepších univerzit. Jak si představuje, že bude mít vzdělávání? Tady jenom cituju Forbes. Forbes možná znáte, docela dobrý časopis i web, doporučuji. A Forbes už v roce 2012 v tom jednom článku říká, že aktuálně, řekněme, průměrný pracovník zůstává v práci 4,4 roku. Mileniálové, ta mladší generace, půlku. A se bude vlastně zrychlovat. Tak. A Stanford vlastně přichází s jiným konceptem univerzity, takzvanou Open Loop University, můžeme se na to podívat. Možná vysvětlí krátké video, mají tady jakou tu umělou inteligenci, která nám to hezky vysvětlí. Hello, this is Maya. Access to a university when you need it most in your life is easy today. But for centuries, a college experience was a single chance to immerse yourself in education and set yourself on a career path to success. Back then, if people post-college wanted to change career paths or learn and grow in a fresh direction, their paths were limited. In 2016, Stanford reestablished itself as an open-loop university. Open Loop began the tradition of a college experience that is 6 years of non-linear residential learning, rather than a 4-year, one-and-done ramp into the real world. Now a student's path might start on campus, gaining knowledge, learning skills, and building a social network. Or their path starts in the real world, and they return to campus when ready, equipped with the experience and perspective they need to focus on studies. Prior to Open Loop, universities had alumni. Akin to our populi, these were former students known for their generous financial contributions to the community who were unlikely to return to learn on campus. Now, populi frequently loop back to campus, giving their time, wisdom, and experience to young students that are finding their first path. They also take time for classes, seminars, and workshops to redefine their own ever-changing paths. Open Loop revitalized the campus community into the vibrant spectrum of students from all paths of life we enjoy today. Now, Stanford isn't just a time in your life, it's a lifetime. Tak to
Stanford. Takže se na to podíváte vlastně, co vám ten, co to znamená. Dvě věci. První věc, alumny, to znamená, že to byla ta populace, vaši absolventi, kteří opustili tu univerzitu, málo kdy se vrátili, možná na absolventský večírek, jo. Jo, my jste s těma špatně, jako samozřejmě v zahraničí s tím pracuje líp. A oni tady říkají, nechceme mít alumny, my chceme mít populi, to zná lidi, kteří pořád jsou aktivní, nebo ne pořád, ale často jsou aktivní v té univerzitě a přicházejí na tu univerzitu, když si potřebují něco zlepšit. Jo? A je to postavené dneska, když vidíte, já myslím, že mají, teďka nechci, myslím, že Montessori školky, nebo mají často různé věkové třídy dohromady. To se ukazuje jako cenné, protože ty starší předávají ty zkušenosti těm mladším. A podobně, když se podíváte vlastně na ten Stanford klasický, tak jste měli nějaké čtyřleté vzdělávání, jo, které takhle nějak končilo. A alumni odešli z kampusu a vraceli se jenom čistě na nějaké události. Ale oni chtějí vlastně říkat, já si studuju tady, já jen 2 roky něco potřebuju, pak studuju něco dalšího, pak se sem třeba v 50 vrátím si něco do studiu. Jo? A studuju kdykoliv prostě a jsem pořád součástí té komunity. Jo? To populi znamená součást té komunity na Stanfordu. Tak. A to není všechno. Vlastně. Oni se snaží vlastně to vzdělávání nějakým způsobem zacílit, protože možná, když jste přišli na univerzitu, tak jste neviděli, co chcete studovat. Jo? Možná často přijdete, vím, že dneska Masaryčka se taky snaží mít otevřenější v těch nových kurzech nebo nových bakalářích otevřenější základ, abyste si vybrali, co chcete. Jo? A já si myslím, že české vzdělávání v tom má ještě pořád mezery, protože Národní akreditační úřad nám doporučuje, že máme 50% obsahu povinného, což dává smysl u doktorů, ale možná to nedává tolik smysl třeba i ve vašem předmětu. Jo? A Stanford vlastně ukazuje tady vzdělávání, které je nějakým způsobem zacílené, má různé cykly, zase vám tady rychle video pustím, Maju. Hello, I'm Maya. College. Calibrate. Elevate. Activate. It used to be freshman, sophomore, junior, to jsou vlastně nějaký 4 typy tříd, které mají na Stanfordu. Students were slotted into these 4 groups and advanced based on age, regardless of how fast or slow they needed to go. Strange, but this made sense considering the industrial revolution style of thinking that education was built upon at that time. The digital revolution introduced more adaptable learning, and it became clear the old system was holding students back. So in 2020, Stanford announced PACED Education. Designed to preserve rigorous academic exploration while adapting to individual learners' needs, PACED Education introduced a 3-phase learning system, with each phase lasting 6 to 18 months. The Calibrate phase was an opportunity for students to discover how they learn best. Microcourses allowed students to try out hundreds of potential learning paths. Grit bits, biometric sensors for students, mapped stress loads with academic performance to fine-tune study practices. Hotspots became not spots, environments designed to unplug and practice decompression. Eventually, a personal board of advisors guided students into their first single disciplinary deep dive, the Elevate phase. It was for Elevate that lecture halls were converted into live-learns, where small student cohorts lived and learned with faculty, focusing on one specific discipline at a time. Students moved into the Activate phase when ready to test their skills off campus. This shift to PACED education helped Stanford become known for producing the most resilient and self-aware learners in the world. Finally, no more ducks in a row. PACED education lets you go slow to grow fast. Takže vlastně Stanford se vlastně snaží zrušit, oni ruší třídy, že jo, tady měli, se na to podíváte, ten grid bit, to se normálně tam jaký má, můžete si podívat video, jak si to nalepíte tady, mám prostě mám to sleduju, jaký senzor, to už máte ty biosenzory vlastně, co oni používají. A tady máte ty různé fáze, že si jako 6 až 18 měsíců zkoušíte, co by vás to jako bavilo. Pak se zaměříte na tu jednu věc a to aktivit vlastně řešíte víceméně až v praxi a pak se můžete vrátit. Jo. Takže klasické, jo, pardon, ještě. Procesy. A další jakoby z těch věcí, trendů je vlastně specializace, tak loop univerzita, ještě poslední, pardon.
je vlastně, že o disciplín, a Stanford ruší vlastně klasické disciplíny. Už nestuduje knihovnictví, filozofii, inženýrství, ale studujete nějaké, řekněme, kompetence okolo problému. Chci si rozšířit komunikační kompetence, tak jdu do kurzu na komunikační kompetence, které řeší lidé z různých oborů. Jo? Takže to dneska přeskočíme, ale tamky krásný videa. A máte vlastně ne určité disciplíny, ale zaměřete se na nějaké dovednosti. Vlastně přebudovávají i kampus celý podle toho. Jo? I fakulty a všechno. Na ty konkrétní, které budete potřebovat tu danou praxi. A poslední vlastně, co je vlastně nějaký vyhlášení, že učení, co má mít smysl. To znamená, že vy si zvolíte na Stanfordu, já jsem to viděl už i třeba na University of Erasmus School of Management nebo Business School of Rotterdam, tak ty studenti na začátku řeknou, proč tam jdou, co je vlastně heslo. Co je nějakou fotku, mají tam nějakou, na jedné větě napsané nějaký motto, co by chtěli udělat, zlepšit. Jako je to trošku americký, ale jako celkem to funguje. A krásně to třeba funguje při promocí, kde se tyhle fotky potom promítají. Jo? Podobně to mají na tom Stanfordu, kde se snaží vlastně mít i nějaké digitální nebo laby Stanfordu po celém světě. Teďka mají 7, mají mít až 25. Jeden z nich například zaměřený na vesmírný výzkum. A snaží se vlastně teda nedělat nějakého majora, to zná hlavní studium, ale zaměřit se nějaké problémy a na té spolupracovat a na základě toho budovat i vědecký výzkum. Jo? Cílem je jako zlepšit svět nějakým způsobem. Tak. Že se to nezlepšuje všude, nebo všichni se snaží inovat jako velký jako topik. Například i v Rusku, já nevím, jestli jste už slyšeli o Inopolis. Je to 35 km od Kazaně, tam se snaží budovat vlastně univerzitu novou, úplně celé město okolo to vybudovali. Se podíváte na jejich webové stránky. Všichni studují v angličtině, je to na zaměřené na computer science, vidíte, že to otvírá Medvedev. Jenom nějakou krátkou ukázku. To asi vypadá. To nepovím úplně zvuk, ale vidíte, že to vybudovali v polích. Jo? A mají úplně nové kampusy a tak dále. Mají tam potom nějakou reklamu, že můžete tam, kdo by tam chtěl studovat, tak možná může dostat nějaký, řekněme, i stipendium. Můžete tam i, řekněme, jezdit na snowboardu v nějakém přilehlém středisku. I když, já si myslím, že na to nebudete mít čas, protože jednak jsou snaží budovat velice prestižní instituci, kde berou jenom 3% studentů. A je to zaměřené, je učení v angličtině, mají jsou propojení například i s univerzitou v Curychu, různými americkými univerzitami. A jako studenti byste měli 60 hodin výuky. Kolik máte hodin výuky, včetně toho samostudia? Kolik vám to zabere času? 60 hodin asi ne, co? No, já myslím, možná ve zkouškovém ještě tak jako... Já si myslím, co jsem slyšel jako čísla z nějaké české univerzity, že to tak jako půlka. Jo? Takže to je jaký ruský, asijský model, jako pro prestižní, já bych to úplně nechtěl. No a inovační kultura, tam je důležitá jedna věc, jo? Že se nesmíme bát dělat chyby, jak říká syn Ken Robinson, což je jako guru vzdělávání, protože bez chyb prostě nepřijdete s něčím originálním. Jo? A jak to můžete udělat? Inkubátory, které jsou otevřené pro všechny studenty i zaměstnance, a snaha dostat tam co nejrůznější skupiny lidí, protože se nezacyklíte v jednom názoru. Jo? A třeba rozvíjet autonomii těch jednotlivců, a to nemyslím jenom finančně, ale dělá to podobně, jak to dělají firmy Google a jiné inovační firmy, které vám dají vlastně prostor, já jen třeba jeden den v týdnu nebo dva týdny, zpracujte si na čem chcete. Jo? Že to lidi motivuje. Že peníze, ano, do základu, ano. Tak. Jinak univerzity se dneska spojují a to vlastně by se měly i české univerzity ideálně spojovat, protože to šetří náklady. Jo? Řekněme, kdybyste potřebovali studovat v angličtinu, tak třeba můžou mít špičkovou angličtinu na univerzitě v Pardubicích, se vymýšlím teďka, jo? Tak proč byste se naučili odtamtud, jo? Proč se musíte učit z Brně? Jo? Spoustu těch věcí jako dneska už se vládnete na dálku, takže v Americe se ty univerzity spojují a sdílejí i digitální obsah, jsou tam různé aliance. Výsledky těch aliancí jsou tady například University Innovation Alliance, která spojuje 11 velkých státních univerzit, tak se ukazuje, že zvýšili, byly efektivní o 29%, mají větší počet studentů v bakalářském studiu z nízkopříjmových skupin, že jsou také efektivní, co to můžu dovolit. A celkem o 16% studentů víc. Jo. Takže víte, že ve spojování vlastně síla, když to děláš šikovně. Existují zase na to nějaké postupy a nástroje, jak to dělat. Já už se dostávám pomalu ke konci.
spolupráce. A třetí, samozřejmě masivní online kurzy. Univerzity spolupracují například i, řekněme, na kurz robotiky, kde 2-3 univerzity dodávají různé kurzy a student dostane právě takzvaný nanodegree, nanodiplom, jo, nanokurzy, které nemá celého třeba bakáře, ale je expert na robotiku. Jo, všechno, i předchozí zkušenosti jsou, že překonáváte fyzickou vzdálenost, můžete sdílet i administrativu, je to efektivní, když jedna univerzita spolupracuje s celou administrativu za celý to konzorcium, můžete mít jedno kariérové poradenské centrum, jo, které na dálku s vámi končuje, to neznamená, že všichni lidi musí fyzicky sedět, já nevím, kdybyste spolupracovali s univerzitou v Čechách, aby to třeba bylo v češtině, já nevím, z Ostravy, že by museli sídlet v Ostravě, jo. Ukazuje se, nebo právní oddělení můžete mít spolu. Zároveň z univerzity zkoušit různé projekty, například projekt Connect, to je projekt dvou hongkongských univerzit, kde spolupracují studenti z doktoři jedné z té z univerzity v Hong Kong a učitelé z University Education of University of Hong Kong. A spolupracují na spolektech částečně online a mají potom portfolio, vlastně, které můžou ukazovat vlastně budoucím zaměstnavatelům, co všechno spolu udělali. Tak, po čtvrté vlastně zase spolupráce mezi Japonskem a Amerikou. A to je projekt, který se jmenuje Japan-US Digital Innovation, a kde se snaží ty univerzity najít, vlastně hledají, jaké kompetence budete potřebovat pro digitální ekonomiku. Beehives, jo, tady máte jenom adresu na ten projekt Beehives. Je to Beehives D, pardon, Beehives D, kdyby vás to zajímalo. A zase, co se týče knihoven, to je taky velice zajímavé, dá se to dělat velice jednoduše, stačí i pro link vlastně mezi univerzitní knihovnou a veřejnou knihovnou, často pomůže těm studentům jako pokračovat, řekněme, sebevzdělávání. Jo? To řešili v New Yorku. A nezdílené. Zároveň jako univerzity například možná znáte projekt Ineli na Balkáně, na disku máme, takže vždycky z toho nějaký výstup. Jsou univerzity, které podporuje tady Future Library, řecká organizace, a ty řeší, jakým způsobem se balkánské normální knihovny stávají vzdělávacími centry, nabízí různé vzdělávací aktivity pro seniory, jsou tam coworkingová centra, rozvoj digitální gramotnosti, takže to je další projekt, na který bych vás chtěl jenom upozornit. Ineli Balkán. Tak, už se blížíme do konce, a to je úplně můj poslední slide. Skončíme s doktorem Housem, jo, já jsem oblíbený. Hloubkové učení, to je učení, které je založené na skutečných problémech. Když máte povrchové učení, tak to se naučíte takovou tu definici, co vám pan profesor říkal. Naučte se definici z mých skript, strana, a pak vás toho zkouší. A teďka vyvolá Aničku, a Anička to třetí slovo v té větě v definici řekne špatně nebo vlastními slovy. A oni řekne, tak milá kolegyně, jste se to nenaučila pořádně, tak běžte domů, zopakujete si to. Jo, to asi není moc motivující. Naopak, když to umíte vysvětlit vlastními slovy, je to daleko cennější. Dá se pro to hloubkové učení používat Wikipedie, blogy, jo, příklad ze Švédska, kde ty kolegové jsou schopní si vyměňovat studenti, vlastně mezi sebou vybudou vědění v té Wikipedii a na blozích reportují ostatním, co v rámci toho projektu dělají, a můžou od těch ostatních dostat i nějaký feedback. Jo, je to zase učení, které je vlastně autentická, znamená na prožitku, na těch emocích, protože emoce, myslím, emocionální tvorové, že to víme. A zároveň to pomáhá i při výzkumu vlastně všechno tohleto. Pomoc při výzkumu se týká ještě poslední věci, umělá inteligence, která nám tady vstupuje, kterou jsme tady vlastně nějaký první prvky viděli, proč je důležitá a proč bude důležitá i ve vzdělávání. Jsou dvě věci, jako dva obory, které zatím jako automatizaci trošku zdorují, a to je vzdělávání a zdravotnictví. Každopádně umělá inteligence vám může pomáhat jednak jako nějaký virtuální tutor, to už se objevilo a bude se objevat čím dál tím víc, ale je důležitá i při výzkumu. To vás mohlo jako knihovníky zajímat, já teda zkouším příkladem z doktora Hause. V roce 2012 říká Martin Ford ve své knižce o robotizaci, která už si můžete přečíst i v češtině, že existovaly na světě v Německu a v Americe dva podobné případy, jo. Oba týmy potom publikovali články ve vědeckých časopisech a neviděli o sobě. Což se ukazuje, že to byli specialisti na nějaký obor,
a stejně o sobě neviděli, protože těch časopisů máme dneska takové kvantum, že nejsme schopni ho sami pořádně vyhledávat. Tady nám ta umělá inteligence by pomohla, byla schopná ten problém najít. A proč doktorem Housem? Protože ten případ byl, že paní začaly selhávat vnitřní orgány, štístná žláza, přestávala vidět, skoro pomalu umírala. A ty doktoři nemohli v Německu přijít na co, to, co je tím problémem. Až si jedna doktorka vzpomněla, že se dívala na epizodu z doktora Hause a problém byl. No, kobaltová kloubní náhrada, takže otrava kobaltem. Takže vidíte, že občas je docela užitečné se podívat i třeba na doktora Hause. Tak, tady bych skončil svou přednášku a můžeme si dát ještě nějaký krátký testík v Kahoot.